Čau sousedi, tady je Vaj soused a jak jste po mně chtěli, tak tady máte další díl ze hry The Forest. Už proběhlo hrozně moc updateů, od kterých, vlastně od té doby jsem to nehrál skoro. Od poslední dílu jsem si odehrál jenom pár her, jestli se tam něco nezměnilo. A asi 2 měsíce jsem to nehrál, takže vůbec nevím, co je tady novýho a co tady můžu čekat, takže jestli se budu divit jak dement, tak se nedivte. Případně hrádlo stejný, všechno stejný, tady probereme zase kufry. Vím, že už je tady koop, ale ve svých přátelích nemám nikoho, s kým bych si to zahrál, nebo s kým tak nějak hraju. A nechtěl jsem se zase někomu, se kterým jsem nikdy nehrál. Otevři ho, to už nejde. Takže to bude single, a pokud teda budete mít někdo zájem, tak si můžeme zahrát ten koop spolu, tak mi to napište ještě do komentářů, jestli vás už mám na Steamu. Mýval! No a... Druhej! No dobře, tak ty asi nechytím. Poberu ještě zpátky, co jsem tady nechal ležet. Tady je! Dobře. Mývaly nechám mývalama, jdeme vybrat kufry. Rychle, než se sem dostanou zase ty svině. Tak, ještě někde něco? Už přede mnou utíkají, to minulé nedělali, to jenom tady tak... Chcípni. Ježišmarja. Zachránila tě vyšší moc. No tak. Jo, furt tady máme míčky. Ti mývalové jsou ale pěkní jako prase. Já tady doufám, že ten mývalé neříká nějakou stupiditu. A proto zemřeš! No tak. Mývalé! No, ne! Už je pryč. Ne. Já ho nesundám, kašlu na něj. Dobře, šutr nechci, neber ho, když už nemáš místo. No, my se pokusíme zase dostat někam k pobřeží. A tam se teda pokusíme zjistit, co je tady novýho za možnosti stavby mýval! Ne, seru na něj. Koukám, že u hory už není tak šílená mlha, jak tam byla. Nevím, jestli je... Zuby! Tady už se dali sbírat i zuby. Pecka. Tak v tom případě se bereme i nohu. Kolik měl těch noh? A jdeme teda po pobřeží, než najdeme nějaký pěkný místo. Je něco tady v těch... A další mrtvola. Pobereme, co se dá. Něco nám někam rozletěl, dobře, nohy už brát nemůžem, pochopil jsem. Je to otevřený a je tam něco? Není tam. Medikamenty? Jo, to je jenom kus dřeva. Tady něco je. Tady nic není. V tom posledním. Kamínek. Jo, tím se dá taky házet, jo? Sundáme ptáka! Tady něco leží. Jo, už nemůžu jich brát víc. V tom případě si tady zkusím poskládat trošku šup, jestli jsem to ještě nezapomněl. Nezapomněl. Šup. Jako nejlepší ochranný prostředek proti těmhle běhajícím sviním. Všemu jsou mě ty zuby. Dobře, k tomuhle ne. Léky, super na doplnění života, to bychom asi potřebovali. Tak, pecka. No, a jdeme teda dál. Pobereme tu zase tady chlast, chtělo by to ale víc oblečení, protože to už nám jaksi schází. Hele, další krabice, ty tady taky předtím nebyly. Je něco v nich? Ano tak, neber ty šutry furt. Dají se rozbít? Jo, nedají.
Dobře. Jsou to jenom prázdný krabice. Ale další kufr. Já vím, že na tady tomhle místě už jsem si jednou ten přístřešek skládal, bylo to úplně k ničemu, takže tady to dělat nebudem. Už je tady prý i hezčej zpracovaný podmorský dno, takže se na to rovnou mrknem, když jsme u vody. Jo, pod vodu ale nevidím. Každopádně už můj stín má hlavu, což je taky příjemná změna. A měli by tu být i žraloci, takže já se tady nebudu úplně zdržovat v té vodě. Ať ten díl neskončí dřív, než začal. Želvy zabít můžem? Jo, můžeme si z něco vzít? Nemůžem, promiň želvo. Kejve hlavu jako ten debil. No a tam někde u té lodičky si začneme stavět svůj přístřešek, takže můžeme to brát jako první díl, doufejme, z mnoha. Protože nejenom, že tady je ta lodička, ale je to taky místo, kde je ten vstup do podzemí, jestli se nepletu, jestli to dobře pamatuju ještě. Jak tady teče ta voda z lesa? To je dobrý. Začne pršet a no nevím, možná je to trošku přehnaný. A teče voda dolů. Oh. Další mrtvolák. V tom případě my tady začneme stavět. Jsme z jedné strany krytí ničím, z druhý mořem. Každopádně vždycky můžeme uplavat na loď, kdyby šlo do hodně tuhýho. Takže jdeme na to. Jak se dělá ten crafting? Jo, survival book. A jdeme na to. Takže jo, takhle fire pit už tady taky byl, že jo? Bonfire tady taky byl. Tohle myslím nejsou úplně novinky. Přístřešek, super. Máme tady i malou small cabin. Tak tohle rozhodně postavím. Koukneme se dál. Jo, jo, jo. Tady si můžeme umístit všechny věci. Paráda. Tady máme klasické stěny. Gazebo. Je, to je pěkný. Ale momentálně nejsou suroviny. Jo. Je. Co to bylo? Houseboat, jasně. Takže postavíme si small cabin. A postavíme si ju směrem... Kde je vchod do ní, sakra? Nemám nejmenší tušení, kudy se leze dovnitř, takže si to nechám takhle oknem jakoby ven. Tak. A jdeme sbírat dřevo. Aspoň máme dobrý, že jsme si to postavili dolů z kopce, takže... V ideálním případě nám ty kláry budou padat k tomu. A, už je role. Tak spadl přesně na druhou stranu, než jsem potřeboval. Jo, koukám, že kláry jim furt lítají kam chcou, takže to taky ještě není úplně vyladěný. A můžu sebrat dvě, stejně jako předtím. Tak, jdeme stavět. Jo, to už je takhle aj jakoby nařezaný to dřevo. Pěkný, pěkný. A vchod do jeskyně tady je, super. Takže máme co prozkoumávat. Tohle je pořádný strom, ani nevím, jestli půjde posekat. Nemám nejmenší tušení, jestli se s ním něco děje nebo ne. Jo, on už je vysílený, tak to jenom tak pižlá. Tak si nechej dobít energii. Jo, aha, takže ta energie se mu dobíjí jenom, počkej, to ten panel vpravo je voda, jakoby potřeba pít. Jo. S tím se nám dobíjí i stamina, super. Očividně tohle dřevo mě pokácet nepůjde, takže se jim nebudu zabývat a půjdu někam jinam. No to jsem si nenašel moc pěkný místo, tady žádný stromy nejsou. Nevadí, už jsme začali, tak to dokončíme.
Jo, tady aspoň vidím, že se to si děje. Tady ten systém kácení je hrozně pěkný, jak pak vidíte, jak vám to dřevo ubývá v tom místě, kam sekáte. Tak. A spadni tam! Ne, na mě, tam ne, tam! Jo, klády se rozletěly všude kolem. Nevím, kde je zbytek, tak bohužel, musíme si vystačit s tímhle. Do prdele! Jsem v hajzlu. Hoši. Hoši. Na to zapomeňte. To je moje místo. Mám kládu. A mám i druhou kládu. Jen si běžte po svým. Super. Vypadá to, že se mnou zatím nemají problém, takže já s nima problém taky nemám. A jdeme si dál stavět. Ideálně to postavit dřív, než oni se rozhodnou, že mě tady zničí, takže rychle, rychle, rychle. Z tohohle budou dřívka, nebo z tohohle budou taky ty špalíky? Teda dřívka, celý klády. Nebo jenom špalíky. Tak, teď se uvidí. Jo, špalíky, pecka. Takže, kde máme další strom? Tady máme další strom. Jsem si fakt vybral debilní místo. Nejhorší můžu kácet nahoru a pak to posílat z toho srázu dolů, to dřevo. Si to teda půjde. Kácej! Ono to padá vždycky úplně na opačnou stranu, než já potřebuju, takže si to usměrním. Jsem moc neusměrnil. Oh! Jo, padá to dolů, je to dobrý, takže to nám pomůže při stavbě. Jeden, dva. Začíná se nám rýsovat střecha, tady se nám kutálí další kláda. Ještě jedna by tu měla být někde, ne? No nic. Tak použijeme, jo, tady, ona si až dolů, hodná. A já se tady tohle radši zbavím, ne, nebudu se ho zbavovat. Ať to nevypadá, že se jich chci zbavit. Tak. Další dřevo. Tohle bude pokácet, takže jdeme do toho. Za chvilku budeme mít svůj první přístřešek a vydáme se na průzkum někam do okolí, jestli tady není zase nějaký něco novýho. Každopádně v tom kopu by to bylo skvělý, takže já natočím jeden díl, ve kterým vás požádám někoho, jestli byste byl ochotný si to se mnou zahrát. Tak. Pecka. To znělo jak hrom, když se to rozpadlo. Jo, tak on to asi byl hrom. Kolik nám to zbývá? Už máme hlad, takže... Jo, pecka. To už je hotový? Tak to zdar. Zavři za sebou. Protože gravitací se nám ty dveře otvírají. Nevadí. Takže my si tady můžeme hru uložit, což provedeme hned teď. Pecka. A mohli bychom rovnou něco sníst, jenže nemáme co. No nic, musíme jít hledat potravu. Trošku mě tady ty dveře vytáčí, že nedrží tam, kde by měli. A na lodi by teda mohly být snad nějaká potrava. Tady je zase ten stan, který tady byli posledně. U něj je kopí, jo. A co je toto? Světlice? Jo, a máme tu dokonce jídlo. Takže to hnedka spapám.
A stejně si vyrazím na tu loď, protože tam určitě něco bude, ale je to celkem daleko, kouka. Doufám, že nás cestou nesežere ten žralok. Vidíte někde ploutev? Mora krásně průzračná, takže co tam to je dole? Jo, to je želva. Dobrý, želvo. Zabil jsem tyho kámoše, tak mě prosím tě nechej. Ploutev! No do prdele. Mi o vlku a žralok před nama. Třeba si mě nevšimne. V pohodě, už vidím dvě ploutve. Do prdele. Ne, tak tam nepůjdem, tam nepůjdem. Nerad bych to už zabalil tady ten díl, takže se vrátím zpátky. Postavím si pár totemů z těch jejich ostatků a přečkám tady první noc. Ráno se uvidí. Ráno moudřejší večera. Tady nám plave nějaká chaluha. Zvesela. Takže, co je toto? Jo, kamínky, super. Proč se nemůžu aspoň... Můžu pít ten chlas vůbec? Můžu! Jo, ten nám ubírá... ten nám ubírá... zavodněnost. Dehydratuje nás. Což je celkem logický. Takže, jak jsem říkal, my si půjdeme zdřímnout a... ráno uvidíme, co se bude dít. To jsme si zdřímli do noci nebo do rána? Doufám, že do úsvitu. Ty vole, teď jsem se tady úplně ztratil, ale. Ne, to jsem si... Jo, to je ale pěkný. To jsem si zdřímil do... Nevím, asi do noci. Jo, do noci, smívá se. Ale ten noc vypadá hrozně pěkně, takže já si tady postavím pár těch totemů. Jaký tam má světýlko na tom? Takže, postavíme si aspoň small effigy. Na to bychom dokonce měli mít suroviny, postavím si to přímo tady před vchodem. Pecka, zapal si ju. A teď už na nás žádní nemůžou. No a jako další bych postavil nějakou větší. Small effigy, jasně. A to umístím z druhé strany, ke vchodu. Aby si to taky rozmysleli. Třeba tři hlavy, no. Pěkný. Nemám ani jednu, takže... Škoda, tam ještě umístím, ještě potřebuji ty tři hlavy, takže doufám, že ty máš tři hlavy, jestli ne, tak mám problém. Hop. Zub, ruka, noha, ruka, peří, ale hlavu teda nevidím. Tam se kutálí! Neutečeš? Jo, to je jedna hlava, potřebujeme najít další. No, každopádně přečkáme to do rána, jak jsem říkal. Tady nelítáme v noci. Co se děje? Teď měl být úsvit, a ne noc. Dobře, tak jsme spali pěkně do noci zase. Pokus číslo 3. Pořád je noc? A navíc je mi zima, mám hlad. Třebuji postavit oheň. No já vidím, jak se klepeš, vydrž. Aspoň základní, dělej, dělej, stav. A hoř. Mě to přikrm. Už začínám rozmrzávat pěkně, takže super. Zvěd. Co s tebou provedeme? Nechoď sem, já tu mám oheň.
Kamaráde, já ti nechci nic udělat. Do prdele. Ne! Ty kreténe! Tady je domeček. Já úplně slyším, jak to tam obchází. Ne! Jste svině. Oni se snaží vlízt dovnitř? Já jenom nakouknu, jo? Já jenom nakouknu. Ah! Ona mě rozbíjí dveře! Do prdele! Drž ty dveře! Drž ty dveře! Oh! Tlač! Do hajzlu! Nepusti dovnitř! To je průser. To je průser. Brše. Sakra, co mám dělat? Přetoč to. Ne, nemůžu. Je mi zima, mám hlad, nechte mě být. Kde jsou? Jsou jenom dva? To bych je možná mohl... Ty svině, ty svině! Ty svině! Ježiši, nejsou dva. Počkat. Oni se tam bijou mezi sebou. Třeba mě pomůžou. Ne, dobře. Ne, dobře. Oh, uteč, uteč, uteč. No, mám celkem průser. Uhnu. Zpátky do domečku. To je jediný místo. Již já nemám staminu. Uteč. Já nemám staminu ani životy. Do hajzlu. Oh. Do hajzlu, ne! Ne, uteč ty vole, uteč, už tam budeš! Dělej! Ty vole, nezasekávej se o oheň! Drej, drej, drej! A drž ty dveře. Posuň čas. Třeba tam nebudou. Tak co? Ne, ne! Nic zdrhám, musím zdrhnout. Musím se o to pokusit. Nemám absolutně žádný životy. Ale mám inventář a mám v ní medikamenty. Jo. Já se přece můžu bránit, já jsem idiot. Tak pojď ty svině. Hitej. Jsem kreten. Zhoř. Do prdele. Měl bych si spíš vyčistit svůj domek. Nebo aspoň... Ou! Jo, tak teď mám možná trošku průšvih. Zpátky, zpátky, zpátky! To nebylo dobrý místo. Jo, oni se mlátí mezi sebou. To jsou asi různý kmeny. Tak já jim pomůžu. Nikdo nejste můj kamarád, tak zhořte. Skvěle. Takže tihle v oblečení bojují proti tady těm naháčům. Nazdar, kluci. Já jsem přítel! Ne, oni prostě... My asi nebudeme kamarádi. Schov to, schov to, schov to! Zavři se. To je průser, to je průser! Ještě zkus spát chvíli. Třeba tu hlavu. Stačí mi jenom hlava. Ještě jednu. Je tady ještě někde mrtvola? Co to je za zvuky z toho lesa? Vím, že tam jsem jednu spálil, takže tady určitě mrtvola bude. A pak mě nezbývá nic jiného, než plavat prostě na ten, protože nemám žádný žrádlo. A tady očividně žádný není, takže musím rychle se dostat na tu loď nebo chcípnu hlady. Žralo si, třeba tady je mrtvý žralok. Třeba mě nechají být. Mohl bych se v té vodě posrat. Pak by po mě třeba nešli.
Tak, plujem, prosím tě, zahoď ten. Zahoď ten zapalovač. To zbytečný, akorát na sebe upoutáváš pozornost. Čistím tu baterku. Šikovnej. Vidíte někdo ploutev? Já mám pocit, že tam vidím ploutev. Ale já to stihnu a oni mě nedostanou. Oni mě určitě nedostanou, už tam budeš. Jedna je tam. Tak pluj. Jo, on po mně nejde. Dělej. Ty vole. Vyskoč na to. Už tam budeš. Jo, do prdele. Tak, dámy a pánové, tohle je finito, protože nás sežral žralok. Už jsem byl na té lodi. No nic. Takže pokud někdo máte zájem, zahrát se mnou v kopu, tak mi to napište na Steamu. A mohli bychom si to dát ve dvou, protože to bude určitě zábavnější. Takže tohle je pro dnešek všechno a zatím čau.